Opakování násobení a dělení čísly 2, 3, strana 13, cvičení 4. Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si slovní úlohu. V hotelu se ubytovalo 6 turistů z Dánska, Dánská vlajka, a turisté z Nizozemská, Nizozemská vlajka, a Belgie, Belgická vlajka, turistů z. Nizozemí bylo třikrát více než turistů z Dánska, turistů z Belgie bylo o tři více než turistů z Nizozemí. Tak, máme tady tři otázky. Vezmeme si linkovaný sešit a nejdříve napíšeme zápis. Tak. V hotelu se ubytovalo šest turistů z Dánska. Turisté z Dánska, čili Dánové. Dánů, velké D, Dánů a těch je šest. Turisté z Nizozemí, tak těm budem říkat Nizozemci, z Belgie, Belgičané. Takže turistů z Nizozemí, Nizozemců, třikrát více. Nizozemců, zo zem. Cu, nizozemců, tři krát. Více, ale pozor, než koho? Než turistů z Dánska, takže než Dánů. Turistů z Belgie, Belgičané, Bel, Aha, o tři více, pozor, o tři více, ale než kdo? Než nizozemců, takže takhle bude ta šipečka, výborně. Zápis udělaný, pravítko přiskočilo, potrhneme, zavřeme a jdeme se podívat na Jednotlivé otázky. Ačko. Kolik turistů z nizozemí se v hotelu ubytovalo? Takže co potřebujeme? Nizozemců třikrát více než dánů, takže porovnáme s dány. Těch je šest. Třikrát více krát více znamená násoby. Třikrát více znamená násoby třemi. Šest krát tři rovná se... 18. Já bych napsal odpověď, že v hotelu se ubytovalo 18 Nizozemců. Podíváme se na doporučenou. Tak, turistů z Nizozemska se v hotelu ubytovalo 18. Výpočet máme stejný, takže výpočet máme. Vy dopíšete ještě odpověď a my se podíváme na B. Ještě jsme tady zapomněli k těm Nizozemcům napsat, kolik jich je. Tak, a můžeme se podívat na to B. Kolik turistů z Belgie se v hotelu ubytovalo? Tak, co víme ze zápisu o Belgičanech? O tři více, ne šipka změřuje k nizozemcům, to jsme vypočítali teďka, že 18. Takže porovnáváme s 18, o více budeme přičítat, o tři více 3. Takže 18 plus 3 rovná se 21. Já bych doporučil odpověď, že v hotelu se ubytovalo 21 Belgičanů. Podíváme se na doporučenou. Turistů z Belgie se v hotelu ubytovalo 21. Výsledek máme stejný, takže dopište odpověď a podíváme se na C. Jak je to s C? Okolik více bylo turistů z Belgie než z Dánska. Takže tady jsme ještě zapomněli dopsat ten počet Belgičanů. Takže co budeme porovnávat? Budeme porovnávat Belgičany, to je 21, z Dány, to je 6. Čili vždycky musím od většího počtu, 21, odečíst ten menší a tímto porovnám. 21 minus 6 rovná se 15. Takže jak bych sestavil odpověď? Belgičanů se ubytovalo v hotelu o 15 více než Dánů. Podíváme se na doporučenou odpověď. Turistů z Belgie bylo o 15 více než turistů. Z Dánska. Výborně. Takže tři otázky odpovězené. No a co tady máme ještě? K zadání vytvořte, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak. Co můžete? Můžete sčítat jednotlivé národy ubytované v hotelu. Můžete sečít počet všech ubytovaných hostů můžete porovnávat nejenom Belgičany z Dány, ale Belgičany z, Nizozemce, z Nizozemci a tak dále, anebo si vý, úplně vymyslet vlastní počty. Takže když se do toho pustíte, tak vždycky vymyslete si nejdřív otázku a potom už klasicky zápis, výpočet, odpověď. Dejte se do toho.